Vítej u našeho dalšího videa. Zdraví tě Kateřina Gecová a dnes bychom si řekli něco o výši daní pro živnostníky v roce 2017. Oproti roku 2016 jsou nyní možnosti využívání výdajových paušálů pozměněny. Odteď dosahují výše uplatnitelných výdajů pro jednotlivé paušály jen polovičních částek. Dále se změnily také podmínky týkající se limitu pro nejvyšší příjem, pro který můžeme paušál využívat. Doteď byla touto hranicí částka 2 miliony korun. V roce 2017 se ale můžeme rozhodnout mezi dvěma variantami. Buď zůstaneme u tohoto limitu 2 milionů korun, nebo pokud budeme chtít využít daňovou slevu, sníží se tato hranice na 1 milion korun. Toto zvýhodnění představuje slevy na dítě či vyživovanou manželku nebo manžela, které si nově mohou uplatnit také právě ti, kteří využívají paušál. U vyživované manželky či manžela platí, že si můžeme z daní odečíst částku 24 840 korun, v případě, že partner za rok vydělá méně než 68 000 korun. U dětí zůstává výše slevy pro první dítě stejná, tedy 1117 korun za měsíc, ale u druhého dítěte se oproti roku 2016 sleva zvýšila o 200 korun za měsíc a u třetího a každého dalšího dítěte pak o 300 korun. Na příkladu si teď ukážeme, kolik na daních zaplatí živnostník, který není plátce DPH, má jen jednu činnost a využívá paušál ve výši 60%. Pro příjem 100 000 korun ročně neplatíme daň z příjmu a výše sociálního a zdravotního pojištění jsou na zákonných minimech. Stejně je tomu u příjmu až do částky zhruba 414 000 korun, kdy již platíme také daň z příjmu, a od částky zhruba 420 000 korun se pak zvyšuje sociální pojištění. Pokud tedy srovnáme výši dodatečného zdanění, s příjmem 500 000 korun zaplatíme o 9 628 korun více než s příjmem 400 000 korun. Zdravotní pojištění zůstává na hodnotě zákonného minima i pro vyšší roční příjmy, a to až do částky zhruba 840 000 korun. Příjem 1 milion korun představuje limit pro nejvyšší roční příjem, který je možné paušálem uplatnit, v případě, že však využíváme slev na dítě nebo vyživovaného manžela či manželku. Věřím, že ti mé video pomohlo a budu se těšit u jednoho z dalších příspěvků. Jsme spolu na stejné lodi.